chvíli. Pojďte si pustit slečnu Ivanu Ilienko a pana Tomáše Grýbla, kteří se stanou tak, jak stojí přesně svědky. Ano, prosím paní obřadnici, aby přečetla slib svědka. Vy to dobře poslouchejte, protože ho budete podepisovat. Prosím. Slib svědka, svědkyně. Slibuji, že nikdy nepopřu akt uzavření manželství snoubenců Milana a Valentíny. Jehož jsem se dnes stala svědkem na přání ženicha nevěsty. Slibuju, že po dobu trvání tohoto manželství budu všemi prostředky usilovat o další prodlužování jeho trvání. Rozmluva, domluva, výpomoc, finanční výpomoc a podobně. Slibuji, že v případě jakéhokoliv konfliktu v tomto manželství budu za všech okolností stát na straně ženicha, nevěsty a tuto do zemdlení hájit. Byť by se její postoje nezakládaly na pravdě, či byly jakkoliv jinak pomílené. To slibuji. Nahlas. Slibuji. Ano. Slibuji. A že si dáte pivo třeba, že? Prosím ještě jednou. Ano, slibuji. Výborně. Prosím vás o podpis. Nehodíc se škrtnete tady. Takže se to tady podepíšeme. Opravdu ne. Opravdu ne. Abych se rozbrečel. Takový příležitost by se vám dala. Tedy snoubence, aby nám podepsali 2 bianco sliby manžela, manželky. Ano, my si to schováme do trezoru a v případě nějakých různých ze stavu potom s tím budeme nakládat. Prosím, udělejte to, jinak vás nemohu dodat. Já mám ráda tu agendu, já bych byla hotová, víte. Já myslím, tam je dost těch kolonek, podívejte se, jo, tady je dost těch řádek, takže taky by bylo třeba dodatečně to dosvědčit navzájem. Že třeba si mu slíbila, že něco a zapomněla si na to nyní, tak třeba potom dodatečně si to můžeme tak nějak za vypranou opravdu vyřešit. Tak, ano. Tak. Děkuji, pane Vajsare. A nyní už opravdu velmi slavnostně, prosím, soustřeďte se. Teď doufám, že to silou svých rovnátek nepoženu do nějakého přeřeku, to by mě velmi, velmi mrzelo. Táži se vás, pane Milane Šimi Šindeláři, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Valentinou Jurijevnou Šuklinou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno Valentino Jurijevno Šuklino, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Milanem Šimim Šindelářem. Ano. Prohlašuji tedy vaše manželství za uzavřené. Měli, ale teď je třeba ještě manželství stvrdit. Takže já vás nyní vyzvu, abyste si v první řadě, prosím, to děcko nějak koledejte, abyste si jako symbol, typický symbol manželství v Čechách,
Bylo vtipné, že? Je to z Arabely, je to ještě lepší. Tak. A nyní jako symbol, já proto musím dojít. A nyní vás vyzvu, abyste si jako symbol jehla, které na sebe berete, vyměnili svatební obruče a provedli první manželské rozcvičení. Prosím světkové, přizvedněte světka. A nyní si prosím vyměňte první manželské pohlazení. Fotili jste to, jo? Nefotili. No tak ještě jednou. Prodlužte to trošku. Dajte jí o chvilku. Tak už to pojďte. A nyní bych vás poprosila, ono to bude trošku delší možná, ale já myslím, že už se k tomu konci. Je tady také to dítě, že? Já bych vás ráda požádala, abyste si teď právě na znamení vaší stále se rozšiřující a prohlubující kulturní vzájemnosti i solové aktivity dosavadní, abyste si vyměnili tady před námi první novomanželskou píseň. Je na vás, jestli si zaspíváte společně, nebo každý věnuje svému partneru svojí oblíbenou nebo jeho oblíbenou. Stačí kousek, pane Želáře, už jsme slyšeli zpívat. Ale bylo to z kastráty, není to ono. Já bych chtěla, počkejte za 30 let, jak budete koukat, jak jste hezky si zpívali, jak máte. Hezky tady zadáme. No, zkusme. Technická. Když se otočit video. No, můžete se otočit, no, můžete, to taky slyší někdo jiný. Tak budu si poslat. Bože z nebe, já prosím tebe, starého muže mám, tak mi ho vzáti, mladého dáti, ať tichu nepakám. Tak si ho vzáti, mladého dáti, ať hříchu nepáchá. Abychom to měli za sebou, do čekání, prosím, abyste si vyměnili svoje první manželské políbení. K davu. Prosím? Technická k davu. Tak já myslím, že můžete se to nějak otáčet, abychom... Prosím, dívejte se. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, rodiče, novomanželé. Já myslím, že je oddáno. Já bych vám chtěla všem poděkovat, že jste zde byli, že jste novomanželé podpořili. A vám, kteří máte přeci jenom pochybnosti o způsobu tohoto obřadu, bych chtěla doporučit 2 lidi, kteří by vám mohli ohledně tohoto obřadu lecos vysvětlit. Prosím, aby povstali, aby jsme všichni viděli, jak vypadají. Je to Zuzana Šejtová a Ivor Dvořák. Můžete se na chvíli takhle ukázat? A tam je Ivor Dvořák, samozřejmě, ano. Tak tyto 2 lidé vám řeknou, co bude nutné vám říci, pokud se jich zeptáte. Já jsem se rozhodla, že já vám to prostě říkat nebudu. Já si myslím, že jsme dnes, jak se říká, vykopli do světa pár krásných, pár netradičních
A že vy teď už nemůžete udělat nic jiného, než krásně za zvuk samozřejmě hudby pana Vajsara pogratulovat, což uděláme jako první. Děkuji a od kolika? Od 17. Prostě od této chvíle jménem manželů, tedy Šikrz, vás samozřejmě zvu do Unijazzu do Vodičkovy 5, kde bude jakési svatební veselí s mnoha umělci, kteří jsou většinou z řad tady kamarádů a přátel novomanželů. Takže já vám děkuji a vám budu pogratulovat. Prosím, pojďte tvořit hada. Paní